Jestli jste někdy nakupovali na internetovém obchodu, který se jmenuje Temu, je to na www.google.com jsem napsala Temu a ono mi to našlo prostě stránku, kde byly obrázky, obrázky vyfocený prostě těch věcí, co ta firma prodává. Kde přijde, že když jsem potom hledala, kde ta společnost sídlí, tak mi internet tvrdí, že to nesídlí v Čechách, ale nejsem si jistá, když to píšou česky, že jo, tam jako ta stránka, takže buď tam jdou udělat nějakou srandu, jako že to není z Čech, nebo nevím, jestli to je made in China, nebo takhle. Někdo tvrdí, že to je z Číny, jakože, ale tak jako proč by to psali česky, že jo, jako by ty stránky, proč by to nepsali anglicky, ale nevím, fakt se v tom nějak ztrácím. Protože jedna stránka mi tvrdí, že to je v obchod někde úplně, nevím, odkud, někde zahraničí, nebo někať, si Dublin, až mi to našlo, nebo takhle. Ale někdo mi to tvrdí, že to je česká firma, ale jako ne česká, jako to přeprodává z zahraničí, nevím. Teď fakt jako nevím, jo. Fakt někdo říká, že to je made in China, no. Třeba je, třeba není, nevím. Ale mi se tam líbily hodně boty, já bych tam chtěla si vybrat aspoň tohle boty, jedny tam třeba stojí 300, jedny tam stojí třeba 500 růžový, a pak tam byly kolem 500 růžový a tvrdí, nebo ty videa ukazují, třeba když to ukazují jako recenzi, je to reklama, že třeba videa růžové boty ukazují, že si můžou používat třeba na skály. Jo, teda já nevím, jestli úplně vydrží, protože jsou pak i značkové boty na skály, ale já spíš značkové boty na skály za 2 litry nedala. Tak se chci zeptat, jestli jste někdo spokojený s tím, že jste si koupil třeba boty do hor, nebo někam na výlety na turistiku, třeba do skal, a byli jste spokojeni, nebo jste řekli, ne, fakt, tam už si od toho kupovat nic nebudu, prostě tady hraju hru na to, že jsou tady dobrý a za 500 tam za boty do skal koupíte. Já jsem tady koupila si boty, byly to přímo značkové boty a řeknu vám, oni se mi rozpadají jako ze zhora, ale řeknu vám, podrážka pořád dobrá, jako, že musím zaklepat 3krát, že podrážka pořád drží, ale už jako nahoře nejsou úplně dobrý a byly to z Deichmannu za 1500 korun mě stály. Takže si prostě se ptát na to Temu, jestli jste spokojený třeba s botama. A pak si tam chci koupit 2 šaty, teda šaty sukně, jako by to by jsou sukně, to jsem chtěla taky. Tam si jenom chci zjistit prostě velikost, takže tohle, že to bude v pohodě s tím oblečením, že musím si zjistit velikost, ale jsou to hezké věci, mě se to líbí. Pak jsem tam chtěla koupit osušku, taky docela dobrá za 100, taková velká dlouhá osuška, říkají, taková pěkně barevná i. A pak jsem si tam chtěla koupit až nějaký boty, no. Takže prostě boty asi za 1500 korun věci a ještě takovou vlastně dozu jako na majdlu. Tam za 18 korun se to stojí, když se to dáte za 18 korun, prostě se to dá jakoby s takovou guma tam je spoda, jakože to zase fakt na dřez a dáte do toho majdlu, což se mi taky docela líbilo za 18